Jak to bylo, pohádko, zabloudilo kuřátko. Připravili jsme pro vás nahrávku, CDčko, všech 14 pohádek Františka Hrubína z knížky 2x7 pohádek. A pošleme vám takové CDčko, když nás podpoříte na Hipitu. Je to pro vás i pro vaše děti a třeba i psi. Zamkli chaloupku na cukrový klíč. A už byli